Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Vážené dámy a pánové, já vás vítám v našem Řečanském kostele a jako tradičně náš adventní... Poslední listopadový víkend roku 2016 byl zároveň i prvním adventním. Po celé naší republice se v obcích i městech rozzářily vánoční stromy. Nejinak tomu bylo i v Řečanech nad Labem. Podvečerní program byl zahájen v místním kostele. Slova se ujala starostka obce Řečany nad Labem paní Michaela Matoušková, která následně předala slovo pěveckému sboru Evangelické církve Strnávky. Říká, že i když trvá noc... Téma Vánoc, pohody i symboliky, to byla slova pana faráře Miloše Hybnera. ...zla a různých nástrah. Tak přesto můžeme být optimisty, že nakonec ty dobré vlastnosti a dobré věci zvítězí. A taky to celý život člověk nevěří nikomu, žádné zprávě z novin, z televize, říká, to jsou samé lži. Ovšem přesto, ku podivu, se vyplatí být poctivý. Přesto, ku podivu, nikdo nevynalezl nic lepšího než dobré manželství, kde se mají lidi rádi. A přesto, ku podivu, darebáci všeho druhu sice mohou zbohatnout a mohou prostě se tady vychloubat, jak se jim to všechno daří. Ale platí to známé biblické slovo, že kdyby člověk celý svět získal a duši své uškodil, tak nakonec na tom tratí. A tak to ten dnešní svátek nám pouze říká, sice zlo nepominulo, ale těšte se na to, že dobří lidé se ve světě neztratí. Je mi velkou ctí, že vás můžu uvítat na již šestém rozsvícení vánočního stromu u nás v Řečanech. V přilehlém parku pod kostelem panovala předvánoční atmosféra. Vánoční dekorace, perník, svařené víno, trdelník, medovina i dobroty ze zabíjačky. To vše na návštěvníky čekalo v přilehlých stáncích. Venkovní program zahájila nejen starostka obce, ale i pan místostarosta Miloš Švejk, následně pan farář Lubomír Pilka. A já jsem ráda, že evangelický sbor může každoročně nás přivítat svým krásným zpěvem. Za to jim patří velký dík. Adventní čas je chvíle před Vánoci, kde je potřeba se zastavit, popřemýšlet, co bylo, co bude, zhodnotit, co je lépe změnit a co je možné pro budoucí roky udělat. Nechte do svých srdcí vniknout ten adventní čas, nechte je vniknout i do svých domovů. Zamyslete se nad tím vším, co se dneska děje a upřejte si, aby ty další roky byly pro vás už jen a jen lepší. A taky pro naše děti samozřejmě, protože je to naše budoucnost. Já vám všem přeji, abyste měli krásný adventní čas, abyste měli nádherné Vánoce, abyste si užili to být spolu, protože to je velmi důležité, a aby se vám tady líbilo a užili jste si i ten dnešní první adventní večer u nás v Řečanech. A poprosím ještě pana místostarostu. Dobrý den a hezký podvečer. Přišel se rok s rokem a my se to opět setkáváme na rozsvícení vánočního stromu. Čas vánoční, čas adventu, čas vánočních svátků je jedno z nejkrásnějších období v roce. A proto si ho užívejme s láskou, v klidu a v pohodě. Já bych vám všem chtěl popřát hodně štěstí, zdraví, hlavně to zdraví, protože když není zdraví, není nic. A co nejvíce správných rozhodnutí, jak v práci, tak i v osobním životě. Těm nejmenším našim dětem co nejvíce dárků, které si přáli mít pod stromečkem. Na závěr bych chtěl poděkovat všem našim zaměstnancům a lidem, kteří se podíleli
na hladkém průběhu a přípravách dnešního dne. Takže ještě jednou všem děkuji, dobře se bavte a hezký zbytek dnešního večera. A nyní mi dovolte předat slovo panu faráři magistru Lubomíru Pilkovi. Vážení občané, milé děti, mládež, sestry, bratři, dnes se teda vstupuje do adventu, času očekávání. My si potom o Vánocích připomínám narození Spasitele. Všechno se teď rozzařuje světlem, adventní věnce, stromy. Pán Ježíš říká svým následovníkům, svým učedníkům, vy jste světlo světa a máte svítit svými dobrými skutky a svým dobrým jednáním. Prosíme tě, ať je pro nás tento advent, vaše adventní věnce, tato výzdoba naše vesnice, váš život, ať je prozářen tím světlem, tou láskou a tím pokojem. A Bůh ať nám všem žehná prožívání toto adventu ve jménu Otce i Syna, i Ducha Svatého. Amen. A nastal ten správný čas na očekávané rozsvícení vánočního stromu. To jste se báli, že? Na pódiu se mezi tím připravili děti z mateřské školy se svým programem. Dětský sbor Myšáci místní základní školy si pro diváky připravil i překvapení v podobě vystoupení s dospělým doprovodem. Tím byl Filip Drábek. Ničky se zpívají, že chybí jen mladí. A v zádraží se sledají na ptáci vánoční. A táta vína probírá a poní celý dům. A děti běží po špičkách, práci k sousedům. Purpura zavoní, smysly nás mámí, vždyť lidem dobře je, když nejsou sami. Vždyť lidem dobře je, když nejsou sami. Po Vánoci, až uslyšíš, rodiček zvonění, stromečku kámení, budem si blíž, budem si blíž. Je to prima, máme tady bez dva kluky, holky, dospěláky. Jaké by to byly kouzelné Vánoce bez kouzelníka? Nejen dětská očička rozzářila kouzla Michala Klause. Kouzel se účastnili jak děti, tak i jejich rodiče. Jsou hezký, že jo? No ty jsou, a ty jsou jako pravý, jo? No pravý, ten prodavač taky říkal, všechno pravý, pane, všechno za 30. Ještě tam měl za 30 takovouhle maštličku, hele, že bys to měla jako šperkovničku. Aha, tak já si to jako zkusím, jo? No, zkusí to, tamhle paní závidí, že jo, no. Když tak Holešovice, Tržnice, Stánek 25, no, jo. Dobrý, no, viď? No, tak půjď, já si vyzkouším. Chceš je? No, jsou tvoje, jestli je vem. Kde jsou? Jo. Michale! Já jsem úplně zapomněl, já jsem tu maštičku za 30 prdnul na speciální mizecí krabičku a tam, když něco dáš dovnitř, tak ono to udělá. Ne! No. Já chci moje perly. Pomalu, pomalu. Modrá. Bílá. Žlutá. Šahni tam, je tam ještě něco? Není. Teď je budeme dávat zpátky a budeme je všichni nahlas počítat. Jedna. Dva. Tři.
čtyři. Pět. Takže holky, kluci, kolik tady máme šátků? Pět, jasně, hele. Čáry, máry, fufu. A hele, šáhni tam, počkej, po jednom, tak, drž to, hele. No zatleskejte Klárce, hele, je to dobrý. Je to bezva, jak jsi to udělala? Nevíš, no to mě někdy naučíš, prosím tě. Tak to se ti povedlo. Odměnu. Tady máš. Prosím, Klárko. Odměnu, zatleskejte jí, byla šikovná, opatrně dolů. Počkej, hele, učvachtáme to, jo, hele. A až vás odstartuju, tak zase na tu kuličku, co? Fouknete. Tak, přijdeme na teď. Ale zatleskejte po druhý, jo. Počkejte, hele. Vy jste mi moc sympatická, hele. Spoustu ubrousku. Foukněte si. Úžasný, tady máte dárek Vánocům. Zatleskáme, paní. Děkujeme. Hora, sista, tady bude číslo. Kolegyně, co tady děláš? Tady s dětma čarujeme, jak si tady můžeš číst. Na co budeš Čumáková večer v televizi, prosím tě. Já ti dám začetlán, to si tady nemáš vůbec co číst noviny. Ale já to rozervu, hele, ani velký to ti nedám, hele. Tam byl hrozně zajímavý článek. Ty noviny jsou teda úplně zlozdí, jo, ale... Hele, já ti nedám ani velký p, ani velký k, ani nic ti nedám, hele. Takové. To je smut, tam byl článek o tobě. No a teď si to nepřečteš. O mě psali? Ano. A hezky psali? Hezky psali. A to se nestává. No. A teď máš smolu. Holky, kluci, co s tím budeme dělat? Začátku! To je nápad, pomůžeme si kouzlem. Tak zase řekneme všichni hokus pokus. Jdeme na to. Přidáte? Hokus pokus. No hele, vy jste šikovní. Hele, a tady to píšou, hele. Píšou, že tady čarujeme s dětma a že si máme strašně moc zatleskat a zakřičet obrovský hurá. Tři dvě na teď, hele. Je to bezva. My vás tady vítáme, Mikuláš, Čertík, Bertík. Pochopitelně nesměl chybět ani Mikuláš, Čert a Anděl. I tentokrát si Mikuláš připravil soutěže pro ty nejmenší. Na tom jste z pamětí. Byli jste určitě hodný, to jsme zjišťovali mezi váma, děti hodný, nějaký jsou zlobivější tady taky jsme to zjistili, máme to zapsáno. Co to je za zvířátko? Kočka! Není to pes. Správně, je to kočka. A jak dělá kočka? A jak dělá kohout? Chceli být tam kohouta. Kikiriki. Co ty křídla? Kikiriki. Výborně, krásný kouz, zatleskejte mu. Natálka nám předvede slona. A je tu ta dlouho očekávaná chvíle. Oblohu rozzářil velkolepý ohňostroj, který toto sváteční odpoledne zakončil.